Chcete říct čau všichni? A jo, počkej. A já nevím, jestli to chceme tak hrotit, řeknu to znuděný, já. Znuděný čau všichni? Úplně extrémně okay, nudný. Čau! Já jsem si dělal, teď to vyhypujte. Okej, okay, tak jo. Ale fakt to vyhypujte, jo. Okay. Čau všichni! No vidíte to, dobrý čau všichni, Baxi, na to že jo, můj první, za sebe pyšnej. Čau všichni a vítejte u tohle videa a dneska jsem tady opět zase s Hausem. Ahoj. A úplně poprvý mým videu je dneska i Bax. Čos! Těšili jsme se na to, až budeme tohleto video moc natočit tady fali, když tady kluci jsou. A dneska jsem si pro kluky připravil jednu docela dost zajímavou challenge. Bude o tom, že klukům budu ukazovat určitý videa a vždycky v určitý momentu to video stopnu. A vy si kluci budete muset snažit uhodnout, jak to video skončí. Cítíte se na to? Myslím, co mám čekat. To budeš pouštět. Ale úplně normální věc jenom porno, vraždění, nějaký násilnosti tak. OK. Jo? Pohodě. Jde se na první video. Tak jo. Já vím, že to bylo docela dost rychlý. Že to bylo všechno? Co z tohohle mám se prostě vyvodit? Ale aby to pro vás nebylo tak těžký, tak já pro vás vždycky budu mít tři nápovědy, okay? OK? Tři možnosti respektive. První možností je, že se z ničeho nic celý to mohlo zbort. Druhou možností je, že toho kameramana trefí míč. Okay. A třetí možností je, že se tam někdo strašně rozbije. Tamo tu ten špuče, ten se hrozně rozseká. Ten tady ten, jo, ten není tlustý, ježíš, má co dělat. Možná zkreslej objektiv, jo, to nevím, jo. To je pravda, jako u mě, že jo. Jasně, zkreslej objektiv. Jasně. Ale máte tři možnosti, povídejte, na co sázíte. Ne, tenhle se hrozně rozvíje, tomu to uklouzne, spadne po zadku yes. A něco ukresne. Takže možnost se, ok? Určitě Cčko, na 100%. Kde se ten týpek vzal? To bylo nepříjemný. Odpad z nebe. Úplně líto, to ne. Já jsem to viděl už předtím to video, ale přesto, když jsem se na to koukal teď podruhý, tak by to bylo úplně nepříjemný, jak spadnul. Muselo tak bolet, to je prostě byl dvojitej placák, nejenom, že dostal placák od tu skákačku, ale ještě od tu vodu. To je to ještě taká ta dodělávka. No každopádně toho to bylo teda docela nepříjemný, ale teď mám pro vás připravený docela roztomilý video, ve kterém bude pejsek. O, krásně spí. Je roztomilé. Že? Wow! Když horor byl nějaký horor, ne? No, jsem něco zdánej spíš, no. Tak jo, takže. Jsou tu tři možnosti toho, co se stane. Za A si ten pejsek stoupne a začne běhat dokola. OK. Druhá možnost je, že začne strašně štěkat jako many. A třetí možnost je, že narazí do zdi. To bude určitě se. Já mu to nepřeju, ale vím, jak ty psy fungují a prostě vždycky se prostě. Že narazí do zdi? Oni jdou brutálně o placáka, ale já vůbec nebude vědět, co se děje. Ježiš, nepřáně to Max. Ne, já to nechci přát, bude v pohodě, ježiš, jenom narazí do zdi. Chce se narazí do zdi, jestli budeš v pohodě, jo? Jo, pojď. Ne. OK, řekli jste Cčko, jdeme na to. Jak běží to Ježiš, to je krása kardio na večer, wow. Okay. Šerá těma nohama. A že by, jo, už se probudal. Oh, je to. Já jsem potom jak vůbec nevím, co se děje. Jak jsem se úplně rupal, what the fuck? Teď jsem zrovna běžel po poli, kde to teďka jsem. A nevím si, kdyby jsme běhali ty v noci, ne? My jsme spáli každou kavali, když jsme se probudili, bylo úplně jiná. Zase spíkala. Já přesně dělám. Ale nechce mi někdo to natáčet. Tak, a teď tady máme další video a tentokrát v něm uvidíte medvědy. Protože nějaký krásný roztomilý video, že jo? Nic agresivního se tam nebude dít. No, no, nebo? Co? What? Ježiši, co? Wait, what? Co? Tam on na něho utočil? No. Proč bys to dělal, protože skákal na medvěda? Máte tři možnosti. Možnost číslo jedna. Týpek přepere toho medvěda a ukradne mu jeho medvěda. Možnost číslo dva. Medvěd přepere toho týpka sního. Možnost číslo tři. Medvěd přepere toho člověka a hodí ho do vody. Pojďme vyloučovací metodou, Ačko to prostě nebude. Ej, já ho nesežere, to by nebylo na YouTube, to bylo moc brutální. Právě. To je Cčko, já Cčko. Jaký vresný mu dá, hodí ho do tý řeky. Jo, nebo jo, já si myslím, že obsah něco mu udělá. Pak si myslíte, že ho ten týpek přepere? Týpek nemůže přeprat medvěda, proboha, na to prostě nefunguje. Okej, pouštím. Fakt se bojím, co ale jsi tam ten týpek vzal, on prostě přiběhne z lesa, pěj, medvěd! Fakt je různý video. What? Oh shit. Kámo, ale what the f... Wait. What the fuck? To je fejkový medvěd, ježiši Krista. Co je to tam za prank? Ježiš, co to je za grotesku? To je reklama na maso! Ty nám pouštíš tady reklamu! Ježiš, mané! Nám podělejí lososa! Jak mi na tu kopačku, já jsem přesně čekal vaši reakci, že jak když jsem se na tu kopačku, tak jsem si říkal, prostě nemůže týpek překvapit mé věda. To je jako hladně, je to prostě prostý. To je tak strašně stupidní. Hrozně super prostě. Ale jako reklama geniální návrh. Já si to říkal, že by to mohlo být, já jsem ta pravděpodobně prostě malá, nebo to změnilo, tak mi vypadám jako blbej, že jo. Prostě, no jasně. Je to žil z toho. Tak jo, další video, tentokrát nebudou medvědi, ale skateboardy. A zrovna tohleto video jsem neviděl ani já, takže můžu hrát s váma. Může to být ještě menší kvalita, wait, what? Přesně.
Okay. Dostane další. Ok, takže buď ty týpci na skateboardu prostě projedou a pomůžou přejít přes ulici nějaký starý paní. Yeah. Nebo stará paní narazí do něčího auta s její kabelkou a ty airbagy trefí toho týpka do obličeje. A nebo ten týpek, co byl v tom autě, začne troubit a ta ženská uteče pryč. To je zajímavý teda. Já si zase myslím, že ta ženská bude někde. Já už jsem to video viděl, takže já už jsem kdysi byl. Já bych pak rád. Musíte brát v úvahu zase všechno. Ok, já si myslím, že ty airbagy jsou moc přehnaný. Jo, Cčko. Já si myslím, že ona bude... To Cčko jsme se zdrhne, že ta stará paní prostě zdrhne. Ok, tak schválně. No, že by, se něco bude dít? Ty ta stará typka by byla spíš jako... Ne! Ježiš, fakt? To on tady troubí, že jo, to se prostě naštve. My pak si že nebudeme troubit na starý babičky. Nebudeme troubit, sakra, budeme dělat bordel. Já mám taková instant karma. Jsi to dát ty brýle, ne? A vůbec ten nevíc, elemex stojí? To musí být strašně moc, hlavně co teďka no? Chceš udělat s tím volantem, že jo? Musíš to teďka začít řešit. Další video. Tentokrát tady máme pokoj a jsou tam nějaký dva lidi. Stůl a běžící pás. OK. Co dělá ten dítě? Oh, to je nějaká určitě jam hudba do toho, ne? Pozadí. Co se stane dál? Co se stane dál, kluci? Takhle ve chvíli, kdy je v té místnosti běžící pás, tak se musí rozsekat na běžící pás, tam není jiná možnost. Tam není jiná možnost. Tak takhle, možnosti jsou, že buď ten týpek, co je u toho stolu, hodí kompem po tom týpku, co tam tancuje. Že ten týpek, co tancuje, začne šimrat toho týpka, co je tam u toho stolu. A nebo že ten týpek, co tancuje, se dostane na ten běžící pás, ale spadne. Pole se hrozně rozštípá. Cečko. Ne, odlítne, spadne. Hodí placák a ořek. Jo, hodí placák, jak ten pes prostě jo, dopadne. Jo, úplně stejně. Ok, tak jdeme se na to podívat. Tam si běhneme, je to zase už? No nemá ani židle ten týpek. Oh. Tak uvěděl, že to fakt je ten pes. Proč tam pořád bratá? A přesně pro tohle si nechci kupovat běžící pás, jednak teda taky protože mě nebaví běhat, ale taky protože je to nebezpečný. Ale hlavně protože tě nebaví běhat. Ale myslím si, že zatím mám to jako docela dobře. Jo, máte to docela dobrý jako zvěřce. Když už tady není prank s medvědama, tak jsme prostě dobrý. Ten medvěd vám úplně nevyšel, ale to je pochopitelný, no. Ale měl by tam být nějaký víc absurdní věci, aby vás to v tom nachytal. Jdeme dál. Hrajete někdo bowling, kluci? Občas. Moc nás. Tak pokud hraješ, tak bys možná tohle to mohl uhádat. Okay. Ne, já se strašně bojím, co se stane. Já fakt nechci vidět. Já vám tentokrát možnosti dávat ani nebudu. Zkuste si typnout, co se stane dál. No, já si myslím, že odlítne na koule někoho trefí. Buď hodí tu kouli někam úplně do pryč a něco zničí, anebo mu to uklouzne třeba pletí s tou koulí. Oh, je to slide pořádný. Ty jo, já nevím teďka. Už se připravuje, profi grip. O, a. Ne. Ježíš, tak daleko. Já jsem komi. Jak musíš být lehký, já se prostě. No ono do ní vynímáš prsty, že on jako, ona váží třeba 10 kilo, jako ona je za ty měška, ona se to nezdá. A přesně já jsem si říkal, že když jak je v atletice, jak lidi skáču do písku, mohli by začít běhat koule, když by dal prostě. Právě, vždycky podle toho, jak moc tě ta koule prostě hodí žuhne dopředu. Jste v tom docela dost dobrý, kluci, a mě už nebaví to, jak vám to jde. Takže tady pro vás už jenom posledních pár videí. A teď chci, abyste to pokazali. Můžete to pro mě udělat? Kolik jste nalovali? 5 pomerančů. 6! Kámo! Kámo, kolik máš odběratel? Nemůžeš brát 5 pomerančů, kámo. Ty ne, já jsem ty máš aspoň na 7, jinak 7, že jo? 7 pomerančů? To je neskutečné. A takže to dělá pro komunitu! Pošlo na to, ty. Nebudu s takovýma zaprodancema. To jsou naši pomeranče! Ne, ok, jdem na to. O, ježiš, to bude určitě něco s tím mladem, že jo? Já už to tam vidím teď hned. Ok, já se vás ptám. Či to je všechno? Já jsem čekal, že aspoň tam třeba někdo vyjde, nebo auto tam přijede, nebo já. Máte tenhle environment a já vám teďka dám možnosti, ok? Většinou nic tam přijde týpek na skútru a rozbije se o tu zeď. Možnost číslo 2. Utrhne se to lano a trefí kameramana do obličeje. Možnost číslo 3. Z něčeho nic se svalí celý tenhle ten svah. Co myslíte? A jsme zjistili ten svah. Já taky, protože kámo, to je divný tohle. Je to, je to moc široký závěr. To je přesně. A mě počkej, není to nějaká bouře nebo něco? Já si myslím, že oni pak jako myslí, že třeba tahají tu zeď, že chtějí co zbourat, to je blbost. Ale tam nic neděje, to je prostě... Právě. Já, tak tam můžou klidně rovnou spadnout jako... Stromy, ne? Nebo tak? A co byla ta druhá možnost? Počkej, první jo, ten kameraman. Ten kameraman to určitě nebude, tomu vím. Takže teďka buď ten skuter, anebo ten svah. Poslouchej, mám teďka takový plán pro tebe. Já vezmu to první, vezmu to druhý a potom dáme split deal prostě za výhru. Takže třeba půl pomeranče, třeba půl pomeranče. Přesně. Takhle oba dva vyhráváme. Kašu a tebe, já jdu na ten svah. Cčko. Já nebo, taky já nevím, jestli to Cčko teda. Okej. Okay. Oh,
Co? What the fuck? Kamu ne. To se bolí ty půlka palet. Co? Hustý, co? Počkej. Wow. Kamu na to nepřestává, já nevím, jestli... To se máš projíždí kolem, jako. To prostě zbordila příroda. Kamu, ale tak tohle šílený, je... co? Tohle je úplný extrém. Já jako bez prostě stůj a říkám si, to jdu pryč prostě asi jedenou. Kamu, kolik toho tam ubylo? Já jsem nikdy takového neviděl upřímně. Já taky ne, právě, co to bylo? Že tam bydlíš nahoře. Prostě celý den. Ráno se probudíš, že jsi prostě 10 metrů dole. Tak jo, jdeme na předposlední video. Wow. Co bylo? What? To byl její táta, prostě ho nezbít za to, že jí schodil, kámo, abych to udělal tak já, abych tam nevěděl, můj dcer mi takhle jenom sejmul, tak já ho sejmu, tak lidi přes zábradlí s tím kolem. Jo, Bčko. Bčko jsem OK, přijde. Jak říkáte vy? Kuk, jaký pes chodí, no. Jo, už to vidí. To spustí. O, ne, ne. Ty končíš, ty končíš. A schodil přes zábradlí. Kámo, what? Jo, kámo. Není to možná trochu moc, jenom za to, ale jako bylo to hustý, bylo to fakt hustý, že takhle zhodil. Kudy tam bylo hodně. Co bys tam chtěl, nějaký spiky bodling bys tam chtěl, víš? Každopádně tohle vám nevyšlo, takže já jsem už pro tohle video moc happy. A jdeme na to úplně poslední. Let's sledovat. Okej. Okay. Krásný výhled. A typek skládou. Co se stane dál? Lidi začnou přibíhat k tomu týpkovi, on začne utíkat a spadne. Pokusí se hodit tou kládou, ale omráčí se. Okay. A nebo ten kameraman spadne dolů z kopce a oni oba skončí ve vodě. Já typu Bčko. To Bčko dává největší on to své a machroval to a plně se úplně vypne. Mě bude opravdu karma teďka za to machrování. To bude Bčko, na 100%. Myslíte, jo? Já jsem si jistý. Nechcete toho třeba přítel na telefon? Ne, nechci přítel na telefon, já jsem jistý. Ruku dál, bych za to dal. Bčko pro boha. Já budu to možná zpátky, možná to není to Bčko, že to mašujou. Tak okej, okay, člověk machruje, něco udělá. Okej, ty tady háze. Oh! Tak to je instantní karma, jak je vyplý. A jak ten kámo se ještě natáčí, kámo, jseš v pohodě. Tak bych to si s ním udělal já, kámo, jseš v pohodě. A jak prostě jo. Neměl jsem to, když kámo, to bude na YouTube, to je skvělý. Uděláš to znovu a já jsem měl vyplou kameru. No tak z tohohle je to poslední, co já s váma mám dělat, no. Easy. Vypadněte. Jsme prostě dobrý. Ven, tam jsou dveře. Faktura bude na stole, jo. Damn, že tak, tak děkuji, že jste si podíval tohle video. Bugs a House již odpustili, co děláš s tím bodyboardem. Hej, hádej to teď, počkej. One House next. Za A. House by ustřelí hlavu. Za B. 15 meterů. Za C. House dá Martinovi $5,000. Jo. 3, 2, je to jasný. Počkej, 3, 2, 1. Ne, sakra! Hej, kámo, to bude dobrý. Nic, děkuji moc, že jste se podívali. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like a zatím se mějte krásně, ahoj. Chcete se rozloučit, kuci? Ne. Řekněte ahoj. How's it? Dnes jste tady na Periport, ty v tom... Čau! Čus!